Takže já bych začal reakcí na pana Gabriela a možná, že to, co přečtu, bude poučné pro všechny a přestanou tady ty diskuze o tom, kolik v batohu přines na městskou část Praha 11 peněz pan Mlejnský, kolik jich přines v batohu pan Jirava a proč nepřines v batohu nic pan Štyler na městskou část. Já vám ocituju dopis paní inženýrky Kislingerové, náměstkyně pražské primátorky za ANO, která napsala 9. dubna 2015. Vážený pane starosto, dne 30.3.2015 jsme obdrželi podklady k vaší opětovné žádosti o poskytnutí dotace z rozpočtu hlavního města Prahy na neinvestiční akci regenerace MŠ Janouchova. Chápeme, že rekonstrukce a rozšíření mateřské školy je pro vaši městskou část velmi důležité, nicméně, jak jistě víte, rezerva rozpočtu vlastního hlavního města Prahy pro městské části je vyčerpána. A hlavní město Praha nedisponuje volnými rozpočtovými zdroji, ze kterých by mohl být váš požadavek pokryt. V rámci vašeho správního obvodu byla poskytnuta dotace z rozpočtu hlavního města Prahy na vybudování mateřské školy v MČ Praha Křeslice, jejímž otevřením v září 2015 bude problém nedostatečné kapacity vašich mateřských škol díky spádovosti částečně vyřešen. S nedostatkem míst v mateřských a základních školách se potýká převážná část městských částí hlavního města Prahy. A teď přijde to důležité. Věříme, že poté, co byly vaší městské části v letech 2007 až 2014 poskytnuty absolutně největší z dotace z rozpočtu hlavního města Prahy v objemu 510 milionů, který s odstupem 160 milionů převyšuje druhý největší objem dotací uvolněný jednotlivé městské části, naleznete pochopení pro přístup hlavního města Prahy, které musí řešit potřeby i dalších městských částí hlavního města Prahy. S pozdravem, paní inženýrka Kislingerová. Takže vážení, všechny ty řeči o tom, jak vedení městské části HPP pod vedením starosty Štylera bylo neschopné, že nepřineslo z hlavního města Prahy žádné dotace, tak to nebylo způsobené ničím jiným, než že v roce 2015, kdy na magistrátu bylo nové politické vedení, tak za A nebylo zorientované v tom rozpočtu zcela úplně a za B prostě ty investiční rezervy a zdroje nebyly. Ty investiční rezervy si hlavní město Praha vytvořilo teprve v letech 2016 a 2017, jak tady již bylo řečeno, tím, že investice, které byly plánované, tak neproběhly. A všichni víme, že letos v květnu, v červnu magistrát honem signalizoval na městské části, že má 3 miliardy nerozděleného zisku, respektive zisku, který nepokryje svými investičními aktivitami a proto je nabídl městským částem. Takže nějaké vychloubání, že ANO přivedlo do rozpočtu městské části 150 milionů díky starostovi Jiravovi nebo snad panu Prokopovi, tak to je jenom blábol prostě, protože magistrát měl volné finanční prostředky, které na ty městské části alokoval. O tom, jak je alokoval a že je alokoval tak trochu podle politického klíče, to už je jiná věc a je to velká ostuda ANO, místo aby se tím ANO mohlo chlubit. Nechtěl jsem mít tenhle ten příspěvek, ale pan Gabriel svým výrokem mě k němu vyprovokoval.